I dneska pro vás máme nachystané psí téma. Budeme si povídat o malých psích plemenech a o všem, co se jich týká. Petře, vím, že psí plemena se různým způsobem dělí. Jak přesně? Tak nejdříve bychom si mohli trošku něco říct o tom, jak vzájemné přátelství mezi psem a člověkem vzniklo. Mm-hmm. Jde o to, že když si v historii zjistil člověk, že je určitě přínosné mít nového čtyřnohého kamaráda, stejně taky pro pejska to bylo, protože měl pravidelný přísun potravy, takže vzniklo určité partnerství, kamarádství, které trvá dodnes, a jde o to, že každý pejsek se hodil na něco trošku jiného. A ten člověk to si to všiml, tím pádem vybíral určité typy těch povah, těch pejsků a mezi sebou vlastně prováděl odchov, tím pádem docházelo k určitému šlechtění a to pokračuje i v dnešních dobách. A na základě tohoto šlechtění tak vzniklo nějakých 10 skupin, které vlastně eviduje kynologická mezinárodní organizace a patří tam třeba ohaři, retrievři, ovčáčtí psi a podobně. Další členění může být podle toho, že dělíme podle toho, jakou činnost ten pes vykonává, může to být třeba lovečtí psi, můžou to být společenští psi, naši mazlíčci. A v neposlední řadě dělení podle velikosti, tam nejčastěji dělíme na malá plemena, střední plemena a velká plemena. A my se dneska budeme věnovat těm malým, jak už jsem říkala. Kromě toho, že se malý pejsek takhle pohodlně vejde do náruče, tak má určitě i spoustu dalších benefitů. Například velikost bytu. Tak ano, velkou výhodou těchto malých plemen je to, že jsou právě vhodná do bytu, kde budou stejně spokojené, jako kdyby byly někde na venkově, takže to je jejich velká výhoda. Další velkou výhodou je to, že tento pejsek nebo všechna malá plemena jsou vhodná pro starší lidi nebo lidi nějak nemohoucí, protože přece manipulace s menším pejskem je mnohem snažší s nějakým velkým plemenem. No, to určitě. A ještě mě napadá cestování. Cestování, dáte to do tašky, přesně tak, dá se. Je to přepravka, dá se to do auta, přesně tak. A jsou oblíbená z toho důvodu, protože jedná se o pejsky, kteří mají různé povahové vlastnosti a rysy. Velkou výhodou je to, že jsou samozřejmě dlouhověcí, to znamená, že žijí delší dobu. Stejně tak pro někoho může být výhodou, že i nespotřebují tolik potravy, že tolik nežerou. U těchto pejsků je typická vlastnost, že jsou chytří, jsou aktivní, jsou opravdu velice inteligentní a pokud se nám nepovede ten samotný výcvik, socializace a výchova toho pejska, tak z toho veselého a přátelského pejska právě můžeme vychovat psa, který opravdu bude bázlivý, bude nepřátelský, kousavý. Takže právě to bychom všechno měli akceptovat. Jaké jsou specifika těch malých plemen? Kromě toho, co už jsme zmínili, respektive na co by si měli chovatelé dávat pozor? Tak určitě na ten výcvik, výchovu a socializaci, to je první věc. A uvědomit si to, že ty pejsci opravdu jsou stvořeni pro pohyb, pro určitou práci, aktivitu. Často si lidé myslí, že tato malá plemena jsou třeba náchylnější na zimu, na chlad a podobně, ale je to spíš o tom, že my je chováme v domácích podmínkách, tím pádem nejsou tak otužilá ty plemena. Jsou zíčkaní, přesně tak. Jo? Takže to musíme brát v ohled a pak samozřejmě také pejska můžeme vybavit třeba i nějakým obojkem na ven, když je nějaká velká zima, když tímto způsobem pejsek zíčkaný. Já tady koukám, jak se nám tady ta naše prozatímní smečka honí. Co se týče té aktivity, tak pojďme si třeba vybrat nějaká dvě plemena z té skupiny těch malých pejsků a pojďme si je srovnat právě v rámci toho, které jsou hodně, hodně aktivní a potřebují vyloženě i nějaký výcvik, který je na to zaměřený, a ty, které jsou vhodnější opravdu na to válení se na gauči. Dobře, tak si představím postupně třeba toho jezevčíka. U nás je to velice oblíbené plemeno, je to aktivní, velice chytré plemeno, a také umí být pěkně tvrdohlavé, takže na to si musíme dát pozor. Je to pejsek, který potřebuje aktivitu, potřebuje pohyb, když ji nemá, tak může potom inklinovat k nadváze, a jsou to třeba pejsci, kteří mají velice rádi hrabání, takže to je pro ně typické. Jo? Takže pozor na zahrádky. Tak. Dalším pejskem, kterého máme, tak je třeba border terrier. Jedná se o pejska, který pochází z hranic mezi Anglií a Skotskem. Je to skvělý společník, je to výborný parťák, ale jako pracovní plemeno. Má obrovskou výdrž. Jenom pro příklad, takový pejsek třeba dokáže udržet i krok s koněm, takže opravdu je velice výkonný. Dalším pejskem, kterého tady máme, tak je to Jack Russell a Parson Russell Terrier. Můžeme si je představit společně. Jedná se právě o menší pejsky, kteří jsou též velmi aktivní, přátelští a jsou to původem lovci, opravdu je to lovecké plemeno, tak musíme dát pozor třeba v domácnosti, když máme nějakého králíka, morče nebo dalšího chlupatého mazlíčka, tak aby právě ten put toho loveckého psa tam nezvítězil, takže na to musíme dát pozor. Jasný. A celkově se velice dobře snáší třeba s kočkama. A proti tomu nějaký ten polštářák, ačkoliv ho tady třeba nemáme? Tak třeba můžeme čivavu, jo, si představit čivavu, je to úžasné plemeno, i přesto, že lidé berou, že to je opravdu malé plemeno, tak se jedná o velice silné a chrabré, jo, protože opravdu tu svoji smečku chrání za každou cenu, můžou být poměrně uštěkaní, a je to právě jen důsledek toho, že se snaží právě ochránit toho svého páníčka a vymezit ten prostor. Samozřejmě zase je potřeba ho
vychovávat jako psa. Je dobré, když máme ty menší plemena psů, tak pořídit si třeba pejsky dva a víc? Ten pejsek sám o sobě to nepotřebuje, protože on nás bere, že jsme jeho smečkou. Mm-hmm. To znamená, že my jsme ta smečka, kterou ten pes potřebuje. Vždycky bychom samozřejmě měli být tím hlavním, tou alfou v té smečce. A když potom chceme více pejsků, tak tam by bylo určitě dobré dodržet tu hierarchii, protože i ty pejsci si mezi sebou musí to vlastně vyříkat lidově. Ano? Mm-hmm. Takže vždycky tam je nějaký pejsek, který vede tu smečku a nějaký, který je třeba podřízenější. A to třeba dodržujeme potom třeba v případě, že třeba i pejska krmíme, tak jako prvnímu dáme pejskovi, který právě je tím vůdčím typem. Jsou přátelští vůči dětem všeobecně? Ano, jsou ale určitá plemena, která právě musíme se vlastně naučit ten kontrast s tím pejskem, mm-hmm. protože potom, když to tak není, tak právě, že jsou třeba můžou být trošku bázlivější, tak třeba mohou štípat a podobně, ale je to zase o těch hranicích, která nastavíme. A zase třeba v případě těch menších pejsků, jako třeba Yorkshireů, právě těch Chihuahua a podobně, tak když si třeba tyto pejsci hrají s dětmi, tak by tam měl být vždycky dozor. Petře, děkuji, budu se těšit na příští povídání. Já také děkuji. A vy si pamatujte, že ačkoliv malý pejsek, tak je to velká kupa lásky. A příště se podíváme na ty pejsky, kteří jsou mezi těmi malými a velkými, to znamená střední plemena.